Takže čau, já jsem Jiníka, vítám vás u tohle videa ze hry Clash Royale. Jelikož jsou openingy jedním z nejsledovanějších druhů videí na mém kanále vůbec, tak jsem se rozhodl, že si společně s lidmi z klanu připravím další část openingu, ve které si vlastně otevřeme 10 draft čestek. Jinak tohle video točil už Smoky, takže odkaz na jeho video máte dole v popisku videa, kdybyste to náhodou neviděli a jeho neznali. A já si myslím, že už se rovnou můžeme vrhnout na to. Una cartica que